Zdar, tady Janza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Seven Days to Die. A joj, malinký lag. A jak můžete vidět, tak my jsme tady v tom našem bunkru. A vy u mě v inventáři můžete vidět poněkud větší množství zbraní. A to z toho důvodu, že když se podíváte na vrch, tak máme 70. den. A máme... Počkejte, si to udělám trošku pořádek. Máme 70. den. A to je důležitá věc pro... Co to? Jo, mám 4% jídla jenom a je mi vedro. Tak to není dobrý úplně, počkat, tak já se musím najíst. A protože v 70. Jakoby na 70. noc tady bude úplně prostě hromada zombíků. Takže vám budu ukázat, jak jsou tady na to, respektive kluci víc spíš teda připravení než já, protože já jsem tady jenom se k tomu jako tak přichomejt. Hele, takže moment, já tady udělám, ještě vyberme tady odsaď věci a já vám půjdu ukázat, jak to máme připravený. Hele, rebar framey. Hele, tohle to všecko chci vzít, protože už jsem tady začal malinko si to třídit tady minulé. Ne, tady ne, akorát se vždycky musím zorientovat tady. Hele, počkat, ukaž. Jo, jsem dával skrepy, který tady mám nějaký. Tak, pardon. Mírný kašlíček, muselo to být. Hele, tohle. Šup, tohle si dáme sem. Tady máme tady mám pistolové věci, nebo respektive zbraňové věci, které jsem teďka tady pozbíral někde. Protože jsem byl se připravovat na to, že si fakt jako zastřílíme a ono to tak bohužel nevypadá. S tím, že teda možná dnešní díl bude kratší, protože my jsme tady měli být jakoby ve více lidech, nicméně nakonec to úplně nevyšlo. Což jako úplně nevadí. O, co to bylo? Jo, já mám žízeň, jako pití. OK. Tak to tady máme, ne? Pojď, vypi. A krásná práce. No, dívej. Drink, paráda. Tak. A ještě si někde budeme muset vytvořit, a to si dám asi semka na druhou stranu. Asi tady dolů hnedka. A na ty prázdní skleničky, protože to je něco, čeho mám fakt jako nesmysl úplnej. Tak, ale určitě tady nebudeme celou dobu prostě třídit věci. Půjdu vám ukázat tu základnu, jak je na to připravená. Respektive... co tam všecko máme. Takže jdeme na to. Po cestě asi povyhazuju nějaký věci, možná ještě nám něco malinko sem. Třeba jako tu svíčku, kterou asi nebudu úplně potřebovat. Teďka asi nebudu potřebovat ani ten nůž. Ani steel arrow. Ani tady tyhle ty challenge. Jo, to jsou nějaké medvědí challenge, jo. Tak to bychom možná mohli udělat, já už teďka mám to. Mám pořád rozjetý ten challenge na ty, jak se to jmenuje? No, víte co myslím, na ty jeleny, na ty mám pořád ten challenge, je úplně, jakoby, docela v klidu rozjetý. Tak, hele, zpátky, jo, počkat, to jsme úplně blbě. Šup, a jdeme. Zpátky. Ne, tady taky ne. Už jsem tady z toho úplně zmatený. Budu tady muset udělat nějaký cedulky asi. Strašně dlouho jsem tu hru nehrál teďka. Tudy se půjde ven, ne? Jo. Tak. A ukážu vám, jak to tam kluci mají připravený. Docela jsem jako na to fakt čuměl, když jsem tam byl. Ale mese. Co to je? Mačeta. OK, tak mačeta jako dobrá. Ale beru určitě. Tak. Unlocked. No, počkat, to ještě zamču, OK. To jsem ani nevěděl, že to mám co dobu odemčený. Jinak tady ta větrací šachta vůbec nevím kam vede, to se pak budeme muset někdy podívat. A ukážu vám, jak to tady kluci mají na to nachystaný. Je to fakt jako, mají tam randál věcí. Nebo věcí, mají to úplně brutálně vymyšlený, protože vlastně má přijít 70. noc, má přijít ta největší horda, která vůbec je možná tady, aby přišla. S tím, že ta se bude bránit tamhle od tam, proto jsem taky dostal tyhle ty zbraně, nebo respektive dostal jsem tady tuhletu hunting rifle. A hnedka vám ukážu, jak se tam dostanu, protože třeba tohleto jako vypadá dobře, ale je to úplně nepraktický, prostě je to... Prej to dává strašně malý damage, říkali kluci. Takže jsem dostal tady tu hunting rifle, vlastně, kterou my se tam budeme bránit.
a ukážu vám, jak se tam dostat, což je taky docela zajímavý. Tak, šup. Tady. Hele, tady je nějaký ten, aby se dalo skákat dolů. Tady je takhle, šup, vlez semka. Takhle do podzemí, který jsem minule úplně zazdil. Počkat, Fkem si zapnu helmu, super. Tak, tady se můžete mrknout, jak Paťa těžil zběsile. Normálně tady s krumpáčem to tady takhle vytěžil, protože potřebovali kluci matroš, tak Paťa tady lítal jak křeček, všecko tohle to vytěžil. Je to fakt strašně dlouhý, vede to úplně, no, je to hnus super, přemýšlím, že i tady by se dalo jako udělat určitě nějaká bejska nebo minimálně nějaký zázemí. Jo, tady jsem si myslel, že je konec, ale kdeže, ono to jako ještě takhle jako pokračuje tady a tamhle prostě zase dál. Tak a teď se hlavně od tam dostat jako. Jo, dobrý. Jo, takže docela to tady vymlátili borci. A já vám ukážu vlastně, jak tady se bude pokračovat. Tak, šup, pojď. Jak je mi furt vedro, protože jsem si našel tady takovýhle kabát, velký, fialový. Tady tenhle ten, takže ten mi asi přidává, že mě je furt jako vedro, ale nevadí, protože pití máme dost a to radši vedro než zima, víte jak to je. Tak šup, hele a teďka já přemýšlím, počkej, jo, tady vyskáčeme, tak, tady dolů, super, tady to proběhneme, doufám, že jdu dobře teda, šup. Tady jsou nějaký záseky, šup, atletický level se nám zvýšil, tak, tady mají level up, super, tady mají kluci udělaný ty minibajky, a to z toho důvodu, že tady, kdyby náhodou se to pokazilo, tak tady je úniková cesta, která vede takhle navrch, a tady je postavený takovýhle malý domeček, kde vlastně odkud se pak dá zdrhnout jako úplně mimo, což je taky docela fajn. Takže tohle zavřem. Tak, tady cesta dolů. Jenom teda doufám, že nenapadne ty zombuně přijít ze spodu, protože to by nás tady asi malinko jako vyndali, si myslím. Tak, hele, a teďka když vylezu na vrch, tak jsme vlastně v takovým jako zázemí tady betonovým, kde teda ještě nic není. Nebo jako tady ani není důvod, aby něco bylo, ale je tam takový betonový zázemí. A tady vlastně na vrchu, to jsme v té střílně, počkejte, já mám vypnu tady tohle. Jo. A tady jsme v té střílně, takže tady se vlastně bude střílet, tamhle ten unikový východ. Jo. Tady jsou všude spajky, Paťa tady položil ještě nějaký mini, nebo říká, že tady položí ještě nějaký mini a tak dál. A ještě se dá jít úplně takhle na vrch. Jo, tímhletím stylem. Jo, tady vidíte, že tady jsou prostě všude ty spajky, prostě je to tady takhle úplně na ranec. O to, je to celý osvícený, aby tady prostě to si vytělo, až přijdou. Jo, je tady hromada tady těch železných napichováků, takže myslím si, že mají kluci docela útrum. Tak a co my budeme dělat, když jsme si ukázali vlastně tady tuto věc, tak teďka v současné době, dobře, počkat, já si musím zapnout to světlo, tak my půjdeme ještě, zlomil jsem si nohu, že, nevadí, splint máme, dáme use. Tak, na motorce si zajezdíme jindy a my se půjdeme podívat ještě do nějakých těch baráků na nějaký ten loot. A by bylo fajn, kdyby se nám podařilo ještě něco malinko polutovat předtím, protože v 10 hodin v noci začne tenhle ten kravajs, takže ať něco máme. A nebojte se, o něho vy nepřijdete, to já vám natočím prostě solo videjko jakoby tady z tohohle, kdy budeme se pokusíme se bránit, takže o to určitě nepřijdete. Tak, šup. Jo, tady je žebřík, akorát není vidět. Hop, parádička. Tak jo, hele, vylezeme ven. Tady je to někde rozbitý. Ne, tady to mají kluci zatarasený. Takže budeme muset tudy navrch. No, moment, proč to nejde? Jo, protože tady na to mechanismus mezeček. Šup. Tak. A tudyk. Šup. A jedem. A jsme nahoře. Jo, takže tak. Já teďka vyskáču se tady zpátky a půjdeme se podívat po nějakých těch domečcích tady ještě, aby jsme měli nějaký drop. Ou, jak je to tady přesvícený, když mám zaplý toto, tak rádička. Super,
Super, super. Jinak dostal jsem tady tuhle tu pušku, a ta teda uzemňuje na one shot, one kill, takže velice příjemná zbraň. Hele, mrkneme se tady do té policejní stanice, ale já předpokládám, že tady se asi ještě nic nerespawnulo. Přesně tak, hele, budeme muset jít víc, jakoby tadyhle dozadu. A snad tam potkáme i nějakýho zomboně, aby jsme měli. Hele, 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 to je Paťo. Paťa tady teďka těží, aby skillil, tak těží fiber a crafty klobouky pořád do kolečka, protože potřebuje nějaký skill na něco. Tak se půjdu podívat tady dál. Šup. Takže Paťa, my jsme to právě plánovali, že to uděláme dneska, ale ono to trvá docela dost dlouho, tady ten den. A bohužel se k tomu jako nedostaneme už v průběhu dnešního dne. Nebo jakože ne, že my bychom to nezvládli natočit, ale taky kluci musí chodit spát, že jo? Ale super, devítkový náboje. Já teda vůbec nevím, kde já jsem nechal tu devítku. Doufám, že mě někde neumřela. Ale tak co, jo, ono, teďka si musíme dávat pozor, protože když to vyberem, jak tam jsou nějaký ty věci, tak když to vyberem, tak se z toho možná stane untouched. Ale není tady vůbec nic v současné době. Ale nějaká tadle. Nic. Tady je nějaký pitíčko. A ne, počkej, a druhý pitíčko. A zase pití a nic. OK. Hele, toaleta, tak tady nic nechceme určitě. Bobky, nevím, k čemu to slouží. Hele, tak tady jsme to vybrali relativně. Jo, on tady háže ty klobouky tak rychle pryč. Ať se nám toto. Hele, co je tady tohleto? Tady by něco mohlo být, ne? Šup. Já už se teda teďka určitě nebudu vzdalovat tady odsaď, protože v tom svým kutložku ani v jednom, ani v druhém bych to nějakým způsobem určitě nepřežil. To, co tady se plánuje. Kámo, ale dej mě na to, nech mě na to skočit, prosím tě, jo? Buď tak hodný. Hop, tak, parádička. Co tady? Tady nic zajímavého. Tak, počkej, tady je safe. Tak a tam není nic. OK, tak jdeme dál. Jinak teďka už se cítím úplně v klidu, úplně na bezpečí, protože tahle ta pistol dává normálně ty zomboně všecky na jednu střelu, takže je to docela fajn. Ale šup. Tady tohle bych chtěl zkusit na zombíka, tady tuhle tu hrůzu. Jo, protože vidíte, že on to prostě má obrovský rozptyl a je to poměrně k ničemu. Jinak do baráku, co je fajn, tak do baráku je, ale televizi nechci. Ale to vememe, ať se to může tady respawnout znova. Já to tady potom všechno vyhážu, zase to, co nebudeme potřebovat. Hele, šup, šup. Tak, pojď tady k pitíčka. Hele, super jídlo, to jsem přesně hledal, protože co to bylo? Co to bylo za zvuk? Jo, to tady Paťo něco ničí. Jo, tady. Ale tady jsou nějaké věci. Tady papír. Jo, ten je tady. Ne, něco dělá. Jo, tady. Počkej, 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 počkej. Ten bude tady někde, ne? Hergot. Asi jo. Asi tady do kolečka někde. Jo, počkej, už mám hlad, že? Jo, 25%, no za chvíli se budu muset najíst. Ale jak jsme se semka dostali? Jo, Paťa už to je likviduje. Hele, já tady vyhážu ze sebe, sakry, špatný ten tabulátor, musíme. Tohleto ze sebe vyhážu všecko. To nepotřebujeme, máme lepší věci. Tak, plechovky taky teďka nepotřebuju úplně. A běžíme dál. Zkusíme se mrknout třeba tamhle. Ale mám pocit, odtam jsem přišel, ne? Nebo odtam jsem přišel. Každý mi mapu, ani nevím. Ani nevím, odkud jsme přišli. Ale semka půjdeme, semka půjdeme rovně pořád. Půjdeme pořád rovně, tam by možná mohl být i nějaký zomboň. Protože chtěl bych si vyzkoušet na ty zombíky ten... tady ten rozdrtič lebek, nebo drtič lebek. Ale šup, pojď. Tady, počkat, podíváme se na mapu. Tak. Takhle, takhle a tady dolů. Tady dolů a doufám, že tady potkáme nějakého zombíka, abych vám mohl ukázat,
Co to umí, ta zbraň? Co to bylo? To jsem jenom přes něco asi prošel. No jo, tak pojď. No, tady jsem ještě nikdy nebyl, takže tady to asi nebude vygenerovaný ode mě, nebo nebudu mít tady odkrytou mapu. Hele, jelen. Jelen, jelen, jelen. Pojď sem. Pojď sem, kámo. Pojď zvedni tu šišku. Jo, vedle. Nevadí. One shot, one kill. Nevím, kolik mě to napsali těch jelenů mám udělat. Myslím, že jich tam bylo docela dost. Hele, a tohle bychom asi ho mohli... Já jsem si nevzal ten, už to nevadí. Nechám ho tady, jenom ho zabiju. Chtěl jsem z něho vzít to maso, ale já jsem si nevzal ten, že? Samozřejmě ten nůž, protože jsem si říkal, že ho nebudu k ničemu potřebovat. A ejhle, už by se hodil. Co je tady to? Shooter. Tak, tady je co? Trash. Tady mám pocit, že jsme byli minule. Tady mám pocit, že jsme byli minule. No, jasně. Ano, tak tady nic, počkej, si rožnu. Tak, ať tady nejsme úplně pod tmě. Tak, skočíme dolů. Tak zase to vypnem. Parádička. Hele, ukáž, kde jsme na té mapě? Jo, tak půjdeme semka se podívat úplně tady dolů. Tady takhle ještě se mrkneme. Hele, tady to je co? To je nějaká ta kancelářská budova, ne? Tady tohle to myslím, nebo něco takového. Ukáž? Ne, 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 to je ten. Autodílna. Tak si zapneme světlo. Tady je kabát. Ten nás moc netrápí. Tady nic. Tady nějaký kafe. Co tady? Tady nic. Sakryš. Tady nic. Tady nic. Počkej, tady je nějaký ten... Vezmeme ten papír, ať se to může spawnout. Tady pobereme taky věci. Ať se to může respawnovat. Protože předpokládám, že budeme asi potřebovat... Hele, nějaký jídlo. Super. Předpokládám, že budeme potřeba po tom útoku doplnit nějaký materiály a sílu. Hele, co to je? Počkej, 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 to už umím nebo to neumím? Pojď. Jo, už můžu vycraftit pistol. OK, OK. Tak jo, to se docela hodilo. To se docela hodilo, tohleto. Tak, to je zamčený. Tak. Hele, já se asi najím. Tak. Pojď. Jít. Parádička. A ještě jedno tady máme. Tak. Jít. Tak, ještě se dívám, že bude potřeba asi napít. Frajer. Tak, drink. Tak, slyším tady Patě poblíž, jak to tady likviduje a ničí. Tak, jdeme se podívat, já se jdu podívat sem, tady jsem ještě nebyl. Hele, počkat, zkusíme toho jelena ještě, jestli se nám nesplní ten quest. Pojď. Prásk ho na řepu. Dobrý. Hele, tak v ten moment asi nevím, jestli je to ještě funkční, ani nevím, kde to, počkat. Najdu to tady někde, questy. Stack party. 4 z 5 už jsem zabil. Ještě jednoho. A budeme mít hotovo. Tak. Hele, tady nějaký stolek. Otevřený nebo neotevřený. Tady to vypadá. Je kafe, to je všecko plechovky hnusný. Ale už se to zase to hnedka respawnulo, což je docela fajn. Hele, zase jídlo, to je docela pohoda. Tak věci, parádička. Patě, jak to tady řeší prostě všecko. Tak, hele, šup. Co tady dole? Hele, koš. Co tady, sink deck. Já už nemám místo. Ok, já to vyhodíme. Tak. Tak, a teď je untouchit a jsou tam modrý brejle, tak ty si můžeme vzít asi, si myslím. Tak, co je tady? Hele, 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 tohle to je dobrý. Televizor asi můžeme vyhodit a pití si vemu. Tak. A ty nebudeš znova untouchit, jo? Hele, bloodbaggy, ty si asi vemu.
Golden Seed ten nepotřebuju, Bloodbaggy si vemu, ty se můžou hodit. A moment, ale je tam něco dalšího, prázdní flašky. Tak vylezeme na vrch, lak trošku, vylezeme na vrch a vyhážeme ze sebe tady tyhle ty nepotřební věci, jako je toto, toto, tohle taky teďka vyhodím, tohle to nebudu skrepovat, boty tady můžu vyhodit, tohle to můžu vyhodit, tenhle ten kabát vyhodím, tak tohle to taky. I když vím, že jste mě psali, že to mám skrpovat, tak já to určitě dělat nebudu teďkom, protože teďka jakoby máme poměrně málo času už na tu přípravu. Takže připukám, že v takových 8 tady to budeme muset típnout, takže tenhle ten díl bude něco málo kratší. Hele, tak teď už ho můžu skrapovat, protože už jsem si stejně zaprasil inventář tím scrap metalem. Hele, AK-47 schematik. Hele, super. Super, super. Tak. Přečteme. Jo, Patě už taky psal, že asi poslední dům, co tady projdem. Aby jsme měli čas ještě potom nachystat vlastně, abyste to měli pěkný ten díl, abych vám to mohl tak nějak jako přiblížit. Tak. Šup, šup. Tak, parádička. Paráda. A tady nějaké věci. Ale že by třeba jídla nějak nebo něco, tam bylo to už tam moc není, no. Hele, painkillery, já jsem na tom relativně dobře. Co je tady, baťušku? A nic zajímavého. Na vrchu něco. Hele, tady nějaký bádl. No, tak ale tam není vůbec nic zajímavého, to můžeme vyházet. Tak. Hele, co tady, tady taky nic. Na vrchu asi Paťa byl, předpokládám, nebo radši se tam pojem mrknout. Šup. No, jasně. Hele, painkillery, ty beru. Tady nic. Ale OK. Jo, já jsem vzal něco. Moment, tak něco vyhážeme. Tohle to můžeme skrapnout. Pistol party taky skrapneme, protože ty máme lepší, tohle to taky skrapneme, to nepotřebujeme. Tohle to taky skrapujeme, protože toho máme docela dost. Short iron pipy taky skrapujeme, protože těch máme taky poměrně. Už kotel. Akorát mě zajímá ještě, jak vypadá ta mačeta. Na tu se chci podívat. Tak tu si určitě nechám. Ta se mi líbí. Už jsem mačkal F-ko v Countrovi. Hele, běžíme domů už asi. Šup. Takže připraveni jsme, nějaký luse máme, zbraně máme taky. Je docela škoda, že tam nebyly ty. Že tam nebyly vidět, nebo že jsme tady našli žádný zombíky, na kterých bychom si to mohli odzkoušet pořádně. Tak šup. Pojď, jdeme se schovat. A asi už se půjdu schovat přímo tady ke klukům. Do bejsky, jo, Paťa už píše, jak se jdeme odpojit, tak na to běžím, tak, pěkně, máme to, říkám, no, máme to, chceme to udělat, jakoby tak, aby to bylo dobrý, aby jsme to byli schopni nachystat, tak, frčíme tady, takhle, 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 pojď, kámo, zaber, zaber, a odpojím se tady na vrchu, hop, šup, máme, máme. Tak. Super, jsme tady. Hihihi. Tak, já se odpojím tady na vrchu. S tím, že teda... Počkat, jak se píše... Někde se tady píše do toho. Počkat, chat nebo něco. Téčko. Jo, jo, jo. Už končíme. Hihihi. Tak, aby měl to, aby měl Paťa jistotu, že tady budeme. Že tady budeme, že tady nebudeme, počkej, tak já počkej, on se odpojil tady na vrchu. Asi jo, ne, počkej, počkej, ne, ne. Dobře. Tak OK, já se odpojím tady dole v obchodě, to je asi jedno. Tak jo, dívejte, díl sice je o něco málo kratší, ale důležitý je, že jsme se vůbec dostali k tomu, aby jsme ten díl natočili, protože já jsem teďka dlouho ze 7 Days nic netočil. S tím, že určitě se uvidíme v dalším díle, kde budeme řešit ten
finální prostě, nebo tu sedmou vlnu, nebo právě jako 7 Days to Die, 70. den na serveru, má být docela randál, tak jsem na to zvědavej, má přijít nějaká obrovská horda, takže určitě uvidíme. S tím, že vlastně vy budete samozřejmě u toho, o nic nepřijete. Takže jo, mějte se moc hezky, zatím ahoj.